Dámy a pánové, přeji vám hezké odpoledne. Kultury Alenu Hanákovou. O úvodní slovo prosím předsedu vlády. Dobrý den, dámy a pánové, vláda České republiky. Schválila ho jednomyslně hlasy všech přítomných ministrů. Já považuji za důležitý ten výsledek, nikoli v cestu, kterou jsme se k tomu dopracovali. Toho tak někdy v politice bývá, že je to komplikovanější. Nicméně to, co je klíčové, je, že se vláda dokázala shodnout a odhlasovat tento návrh zákona, který je zákonem velmi důležitým, který řeší více než 20 let neřešený problém. Porovnání těm církvím můžete konkrétně říct, když to nebude ani z těch východů. Já mohu v tuto chvíli pouze konstatovat, že jsem velmi ráda, že jsme překonali jednu z mnoha křižovatek, na které se tato koalice při své existenci již mnohokrát ocitla a nepochybně mnohokrát ocitne. A děkuji všem koaličním partnerům za tu shodu, kterou jsme dnes nalezli.